přátelé s paní Markétou Šichterovou, mimo jiné budoucí nastávající manželku. Hodně štěstí nejen na knížce, ale nám všem a předávám mu slovo. Dobrý večer. Já vás tady všichni vítám. Jsem strašně moc ráda, že vás sem přišel takhle hojný počet. A současně s tím jenom čistě organizačně tohle není politická akce. Blízkost voleb je čistě náhodná a hned to vysvětlím. Každopádně já vám teď něco málo řeknu, potom předám slovo svému spoluautorovi, potom tady máme spoustu dalších lidí, kteří pomáhali na téhle knize svými konzultacemi spolupracovat, potom vám zase něco řeknu já a potom tady bude prostor pro nějaké vaše případné dotazy. Kdyby někdo měl zájem, tak tady si samozřejmě může knihu i zakoupit, případně i s podpisy, kdyby čistě náhodou, hypoteticky, ty knihy, které tady už jsou, kdyby došly, tak nic se neděje, zakoupit si můžete i tak, aby vám jich zítra ráno odešleme poštou, takže všechno je technicky zařízeno. Jak vůbec tahle kniha vznikla? Kniha, která se jmenuje Na prahu nové civilizace. Popravdě řečeno, ta myšlenka, že by něco podobného mohlo vzniknout, je na světě už hodně dlouho. Já už jsem hodně dlouhou dobu chtěla vytvořit něco, čemu jsem v duchu říkala teorie všeho. Existovala spousta ekonomických jevů v naší zemi, které zcela zjevně nebyly v pořádku. Zcela zjevně tady byla až příliš vysoká inflace. Zcela zjevně docházelo až k příliš vysoké ztrátě kupní síly peněz. Zcela zjevně docházelo k příliš velkému zadlužování, nejenom v České republice, ale obecně v Evropě a obecně po celém vyspělém světě. Bylo zjevné, že v posledních, dejme tomu 20 letech, něco nefunguje dobře. A já jsem to chtěla vysvětlit, jenomže čím víc jsem se nad tím zamýšlela, tím víc bylo jasné, že pouhá ekonomická teorie a pouhá ekonomická kniha na to nestačí. Nemůže na to stačit, protože začalo by postupně docházet během uplynulých let, že k tomu, abychom mohli vysvětlit, co všechno je se světem nepořádku a proč ten svět nefunguje, tak potřebujeme mnohem více směrů, oborů, než jenom ekonomie. Potřebujeme k tomu i něco málo filozofie, potřebujeme k tomu spoustu historie, potřebujeme k tomu třeba i znalost fyziky, potřebujeme k tomu i nějakou sociologii, psychologii a to všechno dohromady teprve potom začne dávat nějaký smysl. A právě tak se zrodila myšlenka na knihu Na prahu nové civilizace. Ta myšlenka se zrodila už dávno, rozhodně mnohem dříve, než vůbec padl nějaký nápad, že bych třeba já mohla mít něco společného s volbami. Takže tolik jenom k vysvětlení, proč ta kniha vychází právě teď, konec konců všechny knihy, kterých jsem se nějak účastnila jako autorka nebo spoluautorka, tak většinou vycházely v září. Takže tady opravdu je ten souběh časový jenom čistě náhodný. No a každopádně, když tedy ta knížka začala vznikat, tak se velice rychle ukázalo, že 2 lidé, dokonce ani 3 lidé, 4 lidé, nejsou schopni v žádném případě obsáhnout celou tu problematiku a vysvětlit, co je to s tím světem nepořádku a proč je to v nepořádku a co se s tím dá udělat. A tak jsme začali postupně přibírat další profese, které jsou mistři ve svých oborech, aby nám mohli konzultacemi vlastně pomoci nebo případně oponovat to, na co jsme jako autoři přišli. A byla to celá škála lidí. Na zadní straně, na zadní obálce této knihy je jejich seznam, ale ten seznam zdaleka není komplexní. Pravda totiž je, že mnoho lidí, kteří na té knize nějakým způsobem se podíleli, pomáhali svými konzultacemi a připomínkami a oponenturou,
tak vlastně nechtěli být nakonec jmenováni. A nechtěli být jmenováni protože se třeba jednoduše báli o ztrátu svého zaměstnání. Slyšíte dobře? Někteří lidé už svoje zaměstnání ztratili kvůli svému názoru, chce se říci politickému názoru, ale on je to spíš jejich světonázor nebo názor na to, kam by svět měl směřovat. A tihle lidé se už neměli čeho bát, neměli co ztratit. Ale potom tady byli jiní lidé, kteří ještě pořád mají co ztratit a ti sice velmi ochotně pomáhali, ale zároveň se báli být uvedeni. A to je jenom na dokreslení toho, jak ta situace v současné době už je dramatická. V tuhle chvíli se už vyhazuje za názor. A vyhazuje se za ty názory, které jsou uvedeny v naší knize. Určitě se k tomu dostaneme, až budeme mluvit ještě o dalších věcech, až tady budou dotazy z publika, ale to potom už nechám na vás. Ještě předtím, než se k tomu dostaneme, tak předám slovo svému spoluautorovi, panu Zítkovi, který vám řekne, co v té knize přesně je. Dobrý den. Slyšíte? Všimli jste si, že směřování země vždycky tak trochu odráží profesi člověka, který stojí v jejím čele? V 90. letech jsme měli v čele dramatika. Lidi zažívali čerstvě nabitou svobodu, chovali se jako držený ze řetězu. Bylo to tak trochu absurdní drama. Pak přišli dva ekonomové, zažívali jsme hospodářský růst, lidi se honili za penězma, bohatli, konzumovali. No a teď máme v čele generála. Rudého generála, možná teďka trochu modrého nebo zeleného, vlastně jako duhový generál. Generál Chameleon. No a to směřování země tomu taky tak trochu odpovídá. No a tady ten princip neplatí jenom na národní úrovni, ale taky na úrovni nadnárodní, tedy unijní. V čele Evropské unie bylo od roku 1958 celkem 13 předsedů Evropské komise. Z toho bylo 8 právníků, 3 ekonomové, 1 zemědělec. No a od roku 2019 je v čele gynekoložka. Takže já myslím, že i v tomto případě platí pravidlo, který jsem dříve jmenoval, směřování odpovídá člověku, který je v čele. O čem bych tady rád mluvil v příštích 45 minutách? Nejprve bych vám rád prozradil, co nás motivovalo k napsání knihy. Poté bych se rád podělil o nějaké silnější dojmy, které jsem zažíval při tom psaní. A na závěr bych vám rád prozradil, kde vidím já největší problémy a s ním i jejich řešení. Takže já se problematikou ESG a tady vezmu do ruky radši. Já se tou problematikou zabývám od roku 2020, vlastně kdy začal covid, tak mně přišlo, že ten svět se dostal do nějaký bizární situace. Od roku 2023 spolupracuju s Markétou Šichtařovou, pomáhal jsem jí s nějakýma projektama, psal scénáře nějakým YouTubeovým projektům, dělal grafiku a tak dále. Jeden z takových projektů byly právě knižní čtvrtky. A na podzim roku 2023 jsem se dostal k dokumentární filmu No Farmers, No Food, což byl dokument z dílny Epoch Times. A ten mě opravdu zaujal natolik, že jsem teda šel za Markétou, že bychom mohli udělat teda po úspěchu knižních čtvrtků taky filmové čtvrtky. Markéta, ačkoliv je spíš knižní typ než filmový fandál, tak s tím souhlasila. Já jsem zkontaktoval redakci Epoch Times, pana Skovajsu, on mě poskytnul přepisy titulků, což mě opravdu hodně pomohlo. A zpracoval jsem tady ten dokument.
A rovnou jsem se ho zeptal, jestli nemá nějaký další tip na nějaký podobný dokument, který stojí za zhlédnutí. A on mě odkázal na dokumentární film The Shadow State, který je taky teda z dílny Epoch Times. A tady ten dokument mě naprosto fascinoval, protože vlastně všechno, co jsem do té doby sledoval, tak se najednou spojilo. Ty jednotlivé skládačky vlastně najednou dávaly smysl a v tom dokumentu to bylo opravdu velice pěkně vysvětleno. Takže jsem ho, pana Skovejsu, zase požádal o přepis titulků a zpracoval jsem i tady to. Dělal k tomu prezentaci. Markéta to pak dala vlastně, popravdě vlastně tady to video bylo jediný, který se Markéta neodvážila dát na YouTube, aby ji nezabanovali. Takže na YouTube šel jenom poutač a to video samo o sobě šlo jenom k ní na její stránky. A pak jsme čekali, jestli bude nějaká veřejná diskuze, jestli se bude něco dít. A ono se vlastně nic moc nedělo. A tak vlastně jsme si řekli, že by bylo teda dobrý o tom napsat knihu. A 25. ledna 2024 jsem vlastně vzal scénáře těch 2 filmů, se skládal z nich osnovu, poslal to Markétě a to byl vlastně jako ten pacient 0, to byly vlastně první 2 stránky z té knihy. Pak další věc, která se odehrála taky na podzim roku 2023, souvisí s koncepcí té knihy. A to bylo vydání knihy Sebedestrukce západu 2 z dílny Institutu Václava Klause. Ta kniha měla několik autorů, hlavním autorem je tady pan doktor Weigl. Mně se ta kniha strašně líbila a teď jsem ji nakoupil asi 10-15 výtisků a různě jsem ji dával známým. A vlastně z jejich zpětné vazby jsem vypozoroval to, že lidi, kteří se tou problematikou alespoň trochu zabývají, tak se jim ta knížka velice líbila. Ale lidi, kteří to nesledují vůbec, nebo sledují jenom takovou tu interpretaci z mainstreamových médií, tak tomu nevěřili. Vlastně říkali, že prostě ty lidi z institutu, že jsou to blázni a že tady jsou nějaké konspirační teorie a že žádný zneužívání vědy a cenzura není a tak dále. A proto vlastně, když jsme dávali dokupy koncepci té naší knihy, tak vlastně jsem říkal, my tam musíme mít část 1 v té knize, kde to bude braný z nadhledu, vlastně podobně jako je ta Sebedestrukce západu. No, ale pak tam musí být mnohem obsáhlejší část 2 a tam musíme ty jednotlivé písmenka opravdu podrobně vysvětlit a vlastně když v té části 1 píšeme, že třeba zelená ideologie není vůbec o ekologii, tak v té části 2 by se měl ten čtenář teda dozvědět, proč to říkáme, měli by tam být opravdu ty fakta. A abych to ještě podtrhnul a vlastně tomu dodal opravdu jako tu relevanci, tak jsem vlastně do té knížky nacpal všechny možné deklarace, prohlášení a tak dále na různá témata, protože to jsou texty, které vždycky jako dávali dokupy opravdu odborníci v nějakých širších týmech, vyprecizovali je, takže ty texty jsou opravdu pěkný a ještě je pak podepsalo prostě stovky lidí v oboru, takže to tomu dávalo tu relevanci. Takže vlastně v té knížce můžete třeba najít přepis Světové klimatické deklarace od Clintelu, kterou podepsalo přes 2000 vědců a jasně tam konstatují, že žádná krizová klimatická situace není. Takže i kdyby se, dejme tomu, jako všech těch 2000 lidí mýlilo, tak minimálně to dokládá, že na tom nepanuje konsenzus. Pak tam je třeba Heidelberský protest o pseudoekologii, Dublinská deklarace a Denverská výzva, to jsou dokumenty o potravinářství. Na ty jsem narazil jako tak trošku náhodou a jsou naprosto skvělý a vlastně jsem na ně narazil až ve chvíli, kdy už jsem celou kapitolu potravinářství měl napsanou. Takže mě pak nabopnala, protože to byla samostatná množina jako dalších témat, které jsou právě ovlivněny tou ESG ideologií a určitě jako stojí za přečtení. Westminsterská deklarace, to je zase o cenzuře, podepsal ji třeba Jordan Peterson, psycholog a filozof. Nebo Velká Barringtonská deklarace, která je o covidu a to zase v podstatě dokládá to, že
vlastně ta pravda o tom covidu byla jasná těm kompetentním lidem už od začátku a že bylo spousta lidí, kteří na to upozorňovalo, ale ty mainstreamy je ignorovali. Já máme třeba pane profesora Berana, ten o tam ví své, dostal za to bludný valvan, na které já teďka s tou knížkou taky trošku pomýšlím, takže jestli tady je někdo třeba od pana Kartouse, tak by se mohl třeba přimluvit. A vlastně ta teze z toho je taková, že ty věci se skutečně dějí, mnoho kompetentních lidí proti nim protestuje, ale média je záměrně ignorují. A třetí věc, která se odehrála taky na konci roku, nebo na podzim roku 2023, a taky velmi významně nám pomohla v tvorbě té knihy, tak bylo Markéty Šíptařové angažmá v rádiu Prostor, kde vlastně to jsme zjistili, že je velmi strategické místo pro hledání konzultantů. Takže když jsem pak potřeboval nějaké téma konzultovat, tak jsem jí poslal jméno člověka, kterého si má pozvat. Poslal jsem jí seznam otázek, ona ho vyspovídala a už jsem měl vlastně spoustu věcí, na které se můžu odkazovat a ještě s ním domluvila další spolupráci. Takže to nám taky jako velice pomohlo a přišly všechny ty tři věci opravdu jako ve správný čas. A tím už bych se dostal teda k té druhé části té přednášky a to jsou ty silnější zážitky. A hnedka první zážitek, která je spolupráce s těma konzultantama, kde musím říct, že všichni byli naprosto úžasní. Ty lidi se nám opravdu snažili pomoct, jak mohli. Je tady třeba pan Čížek, který mi hodně pomáhal s energetikou, je to studnice podkladů, takže pokud by vás zajímalo tady to téma, tak mu dejte telefon a on vám pošle tolik podkladů, že příštích 10 let nebudete dělat nic jiného, než se tam prohrabávat. A díky němu třeba v té knížce jsou velmi pěkně vysvětlené pojmy jako energetický gradient nebo ROE, energetická hustota, tak to jsou všechno materiály, které jsem tam vlastně jako přepisoval na základě podkladu, tedy od pana Čížka. Mimochodem, když jsem se optal, kdy mu můžu volat, tak říkal, volejte kdykoliv a jednou jsem ho vyzkoušel v sobotu v 7 hodin večer a strávili jsme na telefonu asi do 11:30. Takže asi paní Čížková mě moc nemiluje, ale s panem Čížkem to byla vynikající spolupráce. Pak taky ty konzultanti nám velmi pomáhali v tom, aby jsme měli správně terminologii, takže třeba pan doktor Strachota po mně opravoval veškeré texty vlastně k energetice a díky němu už vím teda, že energizační soustava a rozvodná soustava jsou dvě odlišné věci a že to teda nemůžu jako motat dohromady. A musím říct, že nám pomáhali, když často ty lidi, jako jsem zastihl třeba, že nebyli úplně v nejlepší kondici, takže třeba pan doktor Weigl měl zrovna chřipku, paní Matějčková byla po operaci z oken, takže to všechno četla takhle jako na piráta. Natálie Vachatová byla jednou po hospitalizaci, pan Veselý se SOSP, tak tomu jsem jednou volal a on byl zrovna v Alpách na lyžích a zastihl jsem ho na vleku, takže se cvak lyže a hodinu tam se mnou řešil nějakou cenzuru a MFU a tak dále. Takže jsem mohl pokračovat o hodinu lyžování. A mám z toho opravdu jako spoustu pěkných zážitků. A jednoho člověka bych tady chtěl vypíchnout extra. A vlastně jak jsme psali tu knížku, tak jsme vytipovali, že tam jsou dvě témata, která jsou zvláště výbušná. Jedno téma je téma COVID, to zpracovávala Markéta, protože má k tomu blíž, staví kliniku, takže tak konzultovala pak s panem doktorem Beranem a s panem doktorem Lavrušou a taky si to moc chválila. A myslím, že z toho vzniknul možná nejlepší text z celé knihy. No a pak druhé téma, takové velmi výbušné, tak bylo téma globálního oteplování. A tam já jsem právě chtěl jako různé názory, aby to nebylo opravdu nějak zaujatý jednostranný. Takže vlastně jakoby na člověka, který mě bude tvořit oponenta z toho názoru, který mi je blíž, to znamená, jako který
je skeptický, tak tam jsem od začátku chtěl pana Kremlíka, že to je autor knihy Obchodníci se strachem, což je kniha, která se mě taky strašně líbila a taky doporučuji přečíst a hodně tam z ní čerpám. Pak tam byl druhý přístup a to byl pan docent Pokorný. Ten vlastně jako na to kouká tak, že člověk ovlivňuje teplotu, ale ne spalováním uhlíku, ale odlesňováním krajiny. Tak to byla taková zajímavá teze, která mě zaujala, když mě naposílal podklady a začal jsem se tím prokousávat, tak se mi to čím dál víc líbilo a nějak jsem se s tím zžil. No a pak jsem potřeboval někoho, teda jako kdo víc zastává ten mainstreamový názor, že ten uhlík v tom hraje významnou roli a role člověka taky. A tam jsem zavolal panu docentu Cílkovi. Říkal jsem mu, že píšu knížku s Markétou Šichtařovou, jestli by byl ochotný to oponovat. A on říkal, že nám rád pomůže, ale že teda jako názorově se s Markétou v otázkách globálního oteplování vůbec neshoduje. To jsem říkal, no to je skvělý, proto vám volám. Tak pan docent souhlasil, říkal, jak mu pošlu knížku, nebo ty části, já jsem to poslal, on je to vrátil opravený. Měl jsem tam opravdu mraky chyb, vzal to velmi pečlivě a já jsem to pak začal zapracovávat. No a když už jsem byl skoro na konci, tak jsem si tam šel takové poznámky, že tam pan docent napsal: netvrdím, že s vámi souhlasím, opravuji jenom vyloženě faktické chyby. Tak to mě zaujalo a dokončil jsem opravy a pak jsem teda volal panu docentovi a poděkoval jsem mu za to, že to skorigoval. A právě jsem mu říkal, že jsem si všiml tady té větičky a jestli bychom se mohli potkat a nějak si ještě vyjasnit tady ty naše postoje. On s tím souhlasil, takže jsme zašli do kavárny i s Markétou ve třech. A pan docent byl naprosto úžasný, vyslech mě tam vlastně, co jsem potřeboval, všechno mě tam pečlivě vysvětloval a vůbec jako se nesnažil z nás dělat blbce nebo něco takového a opravdu jako ten rozhovor byl velice příjemný. A na konci vlastně, když se s námi loučil, tak mě podal ruku a teď si prohlížel mě a Markétu a pak říkal: ne, ve všem s vámi souhlasím, ale jsem moc rád, že někdo ta současná dogmata rozporuje. A proto vlastně bych tady chtěl vypíchnout extra pana docenta Cílka, protože byl vlastně jediný ze všech těch našich oponentů, který nebyl na stejné vlně a přestože teda jako věděl, že tancuje kolem jiného totemu, tak se nás nesnažil nějak schazovat a snažil se nám maximálně víc vstříc a pomoct nám. Takže to byl pan docent Cílek a já bych se tím dostal jako k dalším silným zážitkům svého psaní. Posunul bych se už vlastně jako z nějakého listopadu do prosince. To už jsem měl kapitolu E napsanou a byl jsem v kapitole G a začínal jsem psát o svobodě slova a cenzuře. A vlastně hned ta první věc, kterou jsem začal tam rozepisovat, tak byla kauza Twitter Files. Teď nevím, jestli víte všichni, co ta kauza je, tak to jenom ve stručnosti vysvětlím. Ta kauza vznikla vlastně ve chvíli, kdy Elon Musk koupil Twitter a udělal z něj platformu X, protože chtěl platformu, na které se nebude cenzurovat. A tak vzal vlastně veškerou korespondenci, kterou tam ten původní management měl a přehodil to na investigativní novináře, ať se v tom pohrabou a zjistí, jestli tam je něco zajímavého. Vlastně tím hlavním novinářem, který to zaštiťoval, tak byl pan profesor Schellenberger. Jehož teda jako projev z Evropského parlamentu teda mimochodem je taky v té knížce a je to taky lahůdka sama o sobě. No, oni to prošli a vlastně zjistili, že tam jsou jasné důkazy o tom, že Bílý dům vlastně prostřednictvím CIA a FBI tlačil na platformy sociálních sítí, aby cenzurovali. A tím vlastně se totálně rozbořila vlastně ta tehdejší diskuze, protože vlastně tehdy byly vlastně jako dva názory. Jeden názor byl takový, že platformy sociálních sítí mohou cenzurovat, protože jsou soukromý subjekt a můžou si dělat, co chtějí. A
proti nim byl druhý názor, že nemůžou cenzurovat, protože dělají nějakou veřejnou službu a stejně jako balíkovna nebo Česká pošta nemůže jen tak vyhazovat balíky, které se jí nelíbí, takže by ani ty platformy jako to dělat neměly. No a vlastně tady tou kauzou bylo vidět, že se to posunulo jinam, protože ta diskuze do té doby vlastně byla založená na tom, že to vlastně dělají ty platformy dobrovolně a teď najednou bylo vidět, že k tomu ten stát tlačí. Jo. A už je vlastně to ESG, to propojení těch korporací s těma politikama, kdy vlastně stát využívá korporace právě například k tomu, aby dělali cenzuru, protože ten stát to ze zákona dělat nemůže, ale tu nepříjemnou věc delegovat může. A naopak zase ta korporace pak využívá stát k tomu, aby si uchovala svý monopolní postavení a likvidovala konkurenci prostřednictvím dotací, regulací a tak dále. No a jak jsem vlastně psal tady tu kapitolu, tak vlastně když v tom potřebujete něco najít, tak třeba Google vám moc nepomůže, protože ten vlastně tam shadowbanuje ty zajímavé odkazy, takže tam se buď nenajde nic, anebo to je na 150. místě a vy se k tomu nedostanete. Ale používal jsem k tomu ChatGPT a on se jako začal najednou chovat hrozně nestandardně, jo, že člověk mu dal dotaz, on na první odpověď poskytl něco užitečného a na každou další už mě poslal větší a větší pitomost, protože člověk musel schodit a znova nahodit. No a já jsem z toho měl jako dost nepříjemný pocity. No. Zase to bych jako dokreslil atmosféru. A vlastně tím, že přes den normálně pracuju, tak tu knížku jsem psal v noci, jo. Takže vlastně skončil v práci mezi 4. a 5. dělat to, co jako dělat mám. A začal jsem psát a skončil jsem někdy mezi 4. a 5. ráno. Jo. A teďka, když tohle jako jsem dělal, jo, tak bylo prostě 3 hodiny ráno. Já jsem seděl prostě ve velkém baráku jako jediná malá svítící kancelář. A když tam jako ten počítač vám dělá takovéhle věci, tak já už jsem si jako v hlavě jako promítal, jak někdo vykopne dveře a odvede mě v poutech a najdou mě někde ve Vltavě a jak Joe Biden stává někde v pracovně a tam mu svítí kontrolka a má tam moje jméno, což samozřejmě nesmysl, že? Jako, protože Joe Biden jednak v té době už nevěděl ani, kdo je Joe Biden, na tož Tomáš Zítko. A pak taky tyhle ty dokumenty přede mnou četlo už 50 milionů lidí, takže jsem tam rozhodně nemohl najít nic objemného. No, ale musím říct, že prostě zažíval jsem určitý pocit strachu. A pak zase, když to posunu o 2,5 měsíce dál, tak už vlastně jsem měl napsanou tu kapitolu G a už jsem byl u části 3. A tam jsem vlastně psal o Donaldovi Trumpovi. Řešil jsem tam nejdřív nějak vlastně útok na Kapitol, zase můžu odkázat na ten skvělý dokument z dílny Epoch Times, kde vlastně celá ta kauza je vykreslena úplně jinak, než jak byla ukázaná v médiích. No a Markéta mě přeposlala mail od Erika Besta, kde byl jako link a tam bylo napsané tohle sledujte, to je důležité. A ten link směřoval na oficiální stránky Bílého domu a tam vlastně byly Trumpovy dekrety rozepsané. Takže vlastně Donald Trump v těch prvních 2-3 týdnech vydal asi 150 dekretů. Zase jako v české televizi, jako nevím, že by se tomu nějak seriózně věnovali. A já, když jsem to teda jako začal číst, tak jsem byl úplně páv, protože on v podstatě tam psal to samé, co my jsme psali v té knize. Jo. Jsem si říkal, to už nemusíme psát knížku, to už můžeme vydat jeho dekrety. A tím vlastně jako tam byly, jo, tam psal, já nevím, o genderismu, jo, o tom, jak se indoktrinuje ve školách, jo, zakázal tam třeba CBDC měny, řešil tam i papírový brčka a spoustu dalších věcí. A vlastně jako my, když jsme to psali a když jsem někde jako říkal, že píšu o tomhletom, tak hodně lidí právě říkalo, že jsme blázni, že nic takového se neděje. A najednou vlastně nejmocnější muž světa, první věc, kterou udělal, když vstoupil do úřadu, je, že začal vlastně řešit přesně to samé, co my píšeme v té knize. Jo, takže vlastně první ten dojem byl takový, no tak asi jako nejsem plný blázen. A pak druhý takový silný dojem z toho byl, že jsem si vlastně uvědomil, že už se jako nemusím bát, protože vlastně jsem zase na stránkách Bílého domu jako o ty 3 měsíce dřív. A
předtím jsem z toho měl fakt špatné pocity a najednou jsem zjistil, že vlastně jako už to tak jako není. Jo. A to vlastně jako si člověk uvědomí, že během velmi krátkého období se může všechno otočit. Ale tím si zase samozřejmě člověk uvědomí, že když to jde na jednu stranu, že to může jít velmi rychle i na tu stranu druhou. A minimálně v té osobní rovině se to teda jako stalo velmi rychle, protože vlastně když jsem dopsal Trumpa a Muska, tak jsem začal psát vlastně o Anglii, Německu a Evropské unii. A tam se ten strach teda velice rychle vrátil, a zejména teda jako pasáže věnované Německu, tak ty jsou, bych řekl, jako za mě jako úplně strašidelné. Jo? Hlavně tím, že jsem hodně čerpal přímo jako z oficiálních stránek vlastně té vlády. Jo? Že to vlastně je zvláštní, že oni se k tomu jako dokonce i přiznají, k těm věcem, které dělají. A tím bych asi opustil ty silnější zážitky a dostal se už teda do té třetí části mé přednášky. To je teda jako, jak to vlastně vidím já. Tady vlastně se zase jako v té knížce trošičku projevuje, že ji psali dva autoři a každý klade důraz na trošku něco jiného. Markéta hodně zdůrazňuje, že vlastně ta ESG ideologie je levicová kolektivistická ideologie a proto třeba v části 1 jako velmi precizně ukazuje na jiných ideologiích, čím jsou si podobné a jak vlastně čím to končí, jakýma masakrama a tak a co mají všechno na svědomí potom. A pokud to vlastně člověk bere jako z tohoto pohledu, tak vlastně pak celá ta situace má jako jasné politické řešení a proto taky třeba Markéta kandiduje, protože vlastně chce podporovat pravici a to ESG jako zadupat pod zem, což je jako super. Ale já to zase jako se na to dívám víc trošku z jiného pohledu, a to z pohledu civilizací. A tam vlastně třeba zmiňuji, jak vlastně na to kouká John Glubb, který popisuje ty jednotlivé civilizační etapy jako nejdřív fáze expanze obchodu, intelektu a pak je vlastně dekadentní etapa a to je přesně ta etapa, v které se nacházíme dnes. To je ta závěrečná etapa, po které ta civilizace končí. Profesor Barta se na to dívá vlastně tak, že vždycky ta civilizace začíná v nějaké jako jednoduché formě, pak postupně nabírá na komplexitě a ta komplexita se míní hlavně jako byrokracie. No a v jednu chvíli už to je energeticky tak náročné, že vlastně se to nedá utáhnout a tak ta civilizace skolabuje a začíná se od znova. Jo? A teďka vlastně tam říká jako optimisticky žádný strach. Egypt takhle vlastně vyrost 3krát za sebou a 3krát skolaboval a vždycky vyrost na stejném genetickém základu, takže ty lidi nikam nemizí, jenom prostě žijí 150 let v období snížené komplexity, což zní hezky, ale v podstatě to znamená naprostou anarchii. A v čem je teda jako problém? Jo? Ten základní problém, který já tam vidím, tak je vlastně v tom, že velikost populace závisí na schopnosti se uživit a proto až vlastně do 18. století byla hustota zalidnění vždycky maximálně 2 osoby na hektar. V roce 1804 dosáhla populace 1. miliardy a tehdy 80% lidí pracovalo v zemědělství. A dneska máme na světě přes 8 miliard lidí a v Evropě pracuje v zemědělství 3% z nich. V tom roce 1800 trvalo vyprodukování 1 kila pšenice 10 minut lidské práce a dneska to zvládneme za 2 vteřiny. A teďka jako v čem to je? Že jo? No, v používání fosilních paliv, jo? V industrializaci. Tím vlastně, že jsme začali industrializovat a ty cepy nahradily moderní kombajny, tak jsme produktivitu zemědělství zvýšili 10 až 20 tisíckrát. A ještě víc než vlastně ta mechanizace pálí energii umělá hnojiva. A proto teď to vypadlo. Jo, v roce 1800 byla
výnosnost přibližně 1 tunu na hektar a dneska to je 3,5 tuny. Teď jsem dokonce někde čet 4,2, 4,6 tuny, takže je to přibližně 4krát tolik. Jo, ale tohle všechno má svoji cenu. A třeba vidíte na tom, že jenom za minulé století, od roku 1900 do roku 2000, se populace zvedla 4násobně, ale spotřeba energií v zemědělství vzrostla 90krát. A na to právě upozorňuje třeba vědec Václav Smil v knize Jak svět opravdu funguje. Vlastně ty ambiciozní cíle těch našich vládců se netýkají jenom energetiky, ale celkové konečné spotřeby primárních energií jako takových. A z nich elektrická energie zaujímá jenom 18%. Jenže pro těch zbývajících 82%, který vlastně se pálí hlavně na výrobu 4 základních surovin, což je cement, beton, plast a čpavek, tak proto žádné alternativy bezuhlíkové nemáme. A taky Václav Smil upozorňuje na to, že vlastně ve chvíli, kdy nemáme čpavek, tak nemáme dusíkatá hnojiva a v tu chvíli ta planeta uživí maximálně 4 miliardy lidí. A v tom už vlastně můžete vidět jako ten jako nebezpečný potenciál celé té ideologie ESG, co by nastalo, kdyby se aplikovala globálně a vlastně celý svět začal takhle blbnout a přestal jako používat uhlík a všechno vlastně zasekával. Protože žádná ideologie 20. století nemohla mít tak velký smrtící potenciál zkrátka proto, že na světě neexistovalo tolik lidí. No. A to vlastně jako je ta jako hlavní, co bychom měli vnímat, že ta ideologie ESG je antihumánní ideologie. A je antihumánní právě proto, protože je dekadentní. A to potom můžete vidět třeba na tom, jaký jsou dneska priority. No. Třeba šéf pražské zoo řekl v rádiu Prostor, že člověk je rakovina planety. No, to možná je dobrý, až půjdete s dětma do zoo, tak si na to vzpomenout, pak člověk jako se bojí si tam dát něco k jídlu. No ale pak jako vidíte, že vlastně v zoo se dneska staví pavilon pro lední medvědy, který stojí 1 miliardu. No, to je 3/4 miliardy pavilon a k tomu je asi 400 milionů ještě nějaká doprovodná otaz. No a třeba když jsem před 3 lety vez kluka na pohotovost na Bulovku, tak mě klika od dveří zůstala v ruce. To jako vidíte ten jako rozpor mezi tím, kde vlastně ta priorita je, jo? Jako kde je dneska člověk a kde je dneska lední medvěd. Jo? No a to je vlastně jako, z toho pak vychází ta moje teze, že vlastně z mého pohledu to není už jako boj levice s pravicí, nebo boj liberálů s konzervativců, ale že jde o samotnou podstatu lidství. Že je vlastně problém v dekadenci společnosti a to nemá politické řešení. A je vlastně třeba celospolečenská katarze, návrat k etice, což je samozřejmě mnohem náročnější, protože to začíná u každého z nás. A proto jako jsem před volbama, ale jsem v tom jako poměrně skeptický a myslím si, že volby nic nezmění, dokud se nezměníme my sami. Jo, protože my dneska máme nízké nároky na politiky, protože máme nízké nároky sami na sebe. Že pokud dneska lidi adorují politiky, kterým soustavně lžou, tak já si myslím, že ty lidi musí mít vlastně zvýšenou toleranci vůči lhaní i sami u sebe. A proto říkám, jako nespoléhejme se na volby, že to za nás vyřeší někdo jiný a musíme začít sami u sebe. A to především tím, že budeme žít vědomě a ne virtuálně a že v sobě najdeme odvahu. Odvahu samostatně myslet, odvahu hledat pravdu, i když je nepříjemná, odvahu přiznat chybu, pokud se mýlí, odvahu jít proti proudu a riskovat za vyšší cíle, a odvahu říkat nahlas, čemu věříme a co si myslíme. A po vzoru Václava Cílka si myslím, že ještě důležitější, než co si myslíme, je taky, jak to komunikujeme vůči druhým. Takže bych rád svůj monolog zakončil citátem Henryho Thorova. Je lepší být sám a stát si za pravdou, než se přidat k davu a lhát. Děkuju. Tak, vážení přátelé, máme tady také naše hosty.
naše hosty, kteří nám pomáhali svými konzultacemi hojně při zpracování téhle knihy. A já to vezmu podle abecedy. Jeden konzultant nám se tady vytratil do publika. Já tady zkusím pozvat pana Kremlíka mezi nás, protože tady má připravenou židli. Ale tady protáhnete. Ale zatím bych to s dovolením vzala podle abecedy. Po mé levici tady sedí pan profesor Beran. A já musím říct, že pan profesor je... Pan profesor je takovým mým osobním hrdinou doby covidové, protože v té době, kdy se všichni báli promluvit a báli se říkat, co si doopravdy myslí, pan profesor se toho nebál. Děkuji vám za to a zároveň vám taky děkuji za to, že jste byl ochoten spolupracovat s námi a pomoci nám. Mojí ambicí při psaní téhle knihy bylo tak trochu pomoci pravdě narovnat se. A narovnat se právě i v té oblasti, řekněme, medicínské, covidové, v té oblasti velkých fám a v té oblasti, kdy nás postihla doslova covidová totalita. Pane profesore, řeknete nám tomu pár slov? Já bych se... Jo, nám se už dostal mikrofon. Jaký je váš pohled na to, co se tady u nás dělo? Už se to trošku narovnalo. Tak já bych řekl, že se téměř nic nenarovnalo, bohužel. Dobré odpoledne nebo dobrý podvečer, dámy a pánové, vážená paní autorko, vážený pane autore, vážení konzultanti. Já to považuji za obrovskou čest být tady a promluvit o té části té knihy, která se dotýkala covidu a která se mně nesmírně líbila. Ta knížka sama o sobě určitě je hezká a já bych chtěl podtrhnout to, co tady už bylo zmíněno, že se něco ve společnosti děje. Já na to mám taková 3 kritéria. Za prvé, to první kritérium mám ještě z doby socialismu. Podíval jsem se z okna, co se děje, přečetl jsem Rudé právo a zjistil jsem, že něco venku je úplně jiného, než se píše v novinách. Dneska si otevřete největší internetový server, přečtete si, co se děje, podíváte se z okna a pravda je někde úplně jinde. Druhou věc, kterou mám jako kritérium a která dnes opravdu selhává, je taková forma autocenzury, kdy už dnes, kdy pravidelně chodím do našeho restauračního zařízení u nás v ulici na Hrázce v neděli odpoledne, nemohu přesně říct, co si myslím a musím provádět takovou autocenzuru. A úplně poslední kritérium, které je pošlapáváno v poslední době, je přítomnost zdravého selského rozumu. Prostě když něco na dvoře běhá a kokrhá a nesnáší to vejce, určitě to nebude slepice, ale bude to kohout. A co se týče toho covidu, tak mně se ten text moc líbil, dal jsem k němu několik drobných připomínek, nicméně chtěl bych pro dokreslení absurdity a celé té pandemie covidu říct jenom několik základních věcí. Ti, co pandemii stvořili a chtěli ji mít, vůbec nerespektovali základní pravidlo, které v epidemiologii je, a to je pravidlo o příčině a následku. A pro ty, kteří epidemii řídili, tak příčinou všeho byl virus SARS-CoV-2 a následkem byla pozitivita v testu. Ale to je naprosto špatně, protože tou příčinou toho, jak nás mohla ta epidemie ohrozit, bylo onemocnění SARS-CoV-2 a tím následkem bylo úmrtí. Čili nebyla to pozitivita v testu, ale bylo to úmrtí. A místo toho, aby se dělaly analýzy pozitivně testovaných osob, zvlášť ve školách u dětí, ale udělaly se analýzy zemřelých, tak se mohlo už od začátku vědět to, co se vědělo na konci roku 2021. Po velkých statistikách se zjistilo, že institucionalizované osoby
což jsou domovy důchodců a další takové instituce, zahrnují přibližně 1% českých občanů. Nicméně tyto institucionalizované osoby přispívaly každý den k 25% všech úmrtí, čili 1% přispívalo každý den k 25% úmrtí. A druhá informace byla ta, že vlastně 94% všech úmrtí bylo u osob nad 60 let a jejich průměrný věk byl 77 roků a každý z nich měl alespoň 2 základní onemocnění a to byla cukrovka a obezita. Čili pokud by se tyto analýzy udělaly a věnovala se pozornost těmto osobám, mohlo to být všechno daleko jednodušší. Hned z začátku celé pandemie na to upozornila i Barringtonská deklarace, dnes tady jednou zmíněná. Takže já bych chtěl popřát knížce, aby se dobře prodávala, abyste si v ní dobře početli a ještě jednou moc děkuji za to, že jsem byl osloven. Za vaše přání. A ještě dál po mé levici sedí pan Jaroslav Čížek, o kterém už byla dneska řeč, že za energetiku mohutně pomáhal svými komentáři. Tak jaký byl váš dojem, pane Čížku, z té spolupráce? A z toho výsledku hlavně. Já především chci poděkovat vám a spoluautorovi. Nikdy jsem netušil, že jednou budu stát tady za pódiem a komentovat nějakou odbornou knihu, protože svět je plný paradoxů a toho, co si člověk neuvědomuje a pak najednou zjistí, že nejvíce opře o to, co nejvíc neměl rád na té škole. Já se vás zeptám, kdo z vás miloval na škole fyziku? Tak to není tak ani 1/4. A kdo ji neměl rád? A ku podivu pak zjistíte, jak říkala moje babička, od říkaného chleba největší krajíc. Je mi strašnou ctí tedy, že tady můžu stát a že jsem mohl přispět sběrem svých informací a těch paradoxů, který se mi podařilo za 10 let nazbírat, protože já před 10 lety jsem o energetice neměl ani tušení, já nejsem energetik. Já jsem vystudovaný hasič. A pokud můžu doporučit, kdo máte vnoučata a děti, dejte studovat tenhle obor. Tam musíte vidět ode všeho trochu, protože když jenom trochu něco zanedbáte, tak vám to spadne na hlavu, nebo to vybouchne a zůstanou tam mrtví. A díky tomu jsem se dostal k energetice před 10 lety, někdy v roce 2015, když mě kolegové požádali, že mají instalovat měřiče spotřeby teplot do paneláků. Já jsem si vzpomněl na svou jednu z různých zkoušek termodynamika, tenkrát se jmenovalo sdílení tepla. Prostě to nejde. Nejde to tak, je to paradox, rozpočítávají nám finance, kolik máme platit měřidlem, neměřidlem, který není cejchovaný. Kdyby prodejce kaprů tady na Vánocích prodával kapry bez cejchované váhy, tak ho snad zavřou. Tady nám šají do peněženky a rozúčtovali. Takhle já jsem se dostal k energetice a pak jsem se do ní začal postupně nořit a vytahovat jednu zkoušku z té vysoké, kterou jsem tam tenkrát absolvoval v velké mé neradosti, když bych to tak řekl. Začal zjišťovat, že ten svět funguje úplně jinak. Dostal jsem se k pojmům jako termoekonomika, ekonomfyzika, kinetická teorie ekonomie a že vlastně všechno, o co tady v tom životě jde, je ta fyzika. Prostě ten Albert Einstein vymyslel to EMC na druhou. Přátelé, já jsem si až v 60. roce svého života uvědomil, že vlastně co to znamená. Že vesmír je jenom energie. A co je to energie? Schopnost konat práci. A tímhle prismatem se na to musíme dívat. Dojde-li nám energie, nejsme schopni pracovat. A je to jedno, jestli je to virus, buňka, člověk, civilizace. Okamžitě, kdy skončí přístup k energii, je konec. A já nejsem sem dojel. Další paradox, jak se svět úplně zbláznil. Čtu, že Německo postupně přehodnocuje svůj přístup k energii vende.
A že tedy jako to nefunguje tak, jak si to představovali, ano, v tom se v té knížce taky dočtete, to je ta hustota energie. Ono to prostě jak si poskládat nejde a nahrazit tu hustou energii, tou řídkou energií a neskončit krachem. Tak oni přišli na to, že si nepodaří tedy jak si vybudovat tu flotilu tak, jak si představovali. Nicméně, že závazek, že 80% energie v roce 30 budou dostávat z obnovitelných zdrojů, se nemění. Ale pozor, protože klesne spotřeba z predikovaných 750 na 700, spíše 600. Co to znamená? Množství té kinetické energie v těch subjektech té ekonomiky se zmenší. Ten organismus přestane být vyživován. Až za 10 let si zjistějí, že jim ta voda na tom hrnci na těch kamnech vychladla, že ušetřili to dřevo, ale už se v ní nepykopou, protože bude studená. A tohle jsou všechno souvislosti skutečně, když se tam člověk dostane až do hloubky, vysvětlitelný fyzikálními zákony, zákon zachování energie a tak dále. A to, co dneska vidíme, že jo, prostě pokus ošálit tu fyziku, že zajistíme růst bez spotřeby, tedy že voda na kamne bude teplejší a teplejší a spotřeba dřeva bude menší a menší. Ono možná u těch kamenů, ale to dřevo někdo musel vytěžit, zpracovat, dovést. A když ho bude třeba půlka, tak nebude mít práci. A jsme zpátky v ekonomice, nárůst nezaměstnanosti. A zase jsme zpátky, v tom systému je méně energie. Takže, až jste neměli rádi fyziku jako já, držme se jí, protože civilizace se možná budou měnit, ale na fyzice, matematice se nic nezmění. Zákon zachování energie platit bude a jedna vždycky budou dvě. Tak si to říkejme popravdě, vždycky se ohledněme do toho zrcadla a řekneme, co by na to reagovala ta fyzika, nebo jak to vidím s fyzikou. A vám řeknu takový příklad, nebo takový anekdotu. Víte, co má společného vyhozený rohlík, propálený litr benzínu nezasnutým motorem a prosvícená kilowatthodina elektřiny? Dvě věci. Peníze ve státní kase za daně a energie v systému. Takže ano, šetřeme všichni, ale modleme se, ať to všichni neudělají. Protože bychom skončili. My jsme prostě žijeme z blahobytu a zase je to jenom ta fyzika, je to tím, jak se pohybují ty molekuly, jak si tu energii vyměňujeme, tu schopnost pracovat. Takže jsme odsouzeni do smrti pracovat, až přestaneme zemřeme. Já vám děkuji, ještě jednou děkuji autorům. Je mi velkou ctí, že jsem tady mohl stát a promluvit. Děkuji. Jinými slovy, když shrnu to, co řekl pan Čížek, stojíme na prahu nové civilizace, protože pokud si vypneme energii, jakože si ji pokoušíme vypnout, naše civilizace skončí. Za nejznámějšího českého klimaskeptika je považován pan Vítězslav Kremlík, ale já si nejsem tak úplně jistá, jestli je to spíš klimaskepticismus nebo klimarealismus. A hlavně by mě taky zajímalo, co pan Kremlík by řekl o spolupráci s námi a o knize. Domníváte se, že je spíš klima alarmistická, nebo klima skeptická, nebo klima realistická? Tak já děkuji za pozvání a velmi jsem rád, že jsem se mohl trošku podílet na přípravě tady té knihy, která si myslím, že je hrozně zapotřebí a jsem rád, že takové věci tady vznikají, ještě se pořád ještě ty věci můžou publikovat. Já bych snad jenom chtěl říct, že jsem překvapen, čeho jsem se vůbec dožil ve svém ještě ne tak pokročilém věku, jsem jenom tak středně starý, když tady vidím prošedivělej, ale ještě si pamatuju, že kolem roku 90 panoval takový jakoby konsenzus, že i ty lidi, kteří desítky let věřili tomu komunismu, tak už viděli, že to nikam nevede, a jako akceptovali, že tady se staví něco nového a ta společnost nebyla tak rozdělená, jako je dneska. A i ta levice tehdy viděla, že ten marxismus nefunguje, že to znárodňování nefungovalo, přestali to jakoby prosazovat a ta společnost nebyla tak dramaticky rozdělená. Ale oni potom, jakoby k mému překvapení, přišli s úplně
novým řešením, jak vlastně svoji slabost, tu ekonomickou, vydávat za sílu, že vlastně podle ideologie Římského klubu hospodářský růst není něco dobrého, je to něco špatného. Takže jestliže někdo je schopen zajistit prosperitu a hospodářský růst, tak by se za to měl stydět. A jestliže někdo je schopen zajistit schudnutí a zbídečení populace, tak je to vlastně ctnost. A na tom je založená ta naše nová neomalthusiánská levicově zelená ekonomika, která vydává slabost za ctnost. A je to vlastně geniální záležitost, protože zajistit fungující ekonomiku a blahobyt je problém, zajistit úpadek je jednoduchý. Takže to bylo hrozně chytrý a my teďka žijeme v době, kdy pokud někdo dokáže napařit lidem větší daně, zdražit lidem energie, tak vlastně se ještě poplacává po ramenou, že to je vlastně super, protože když lidi nebudou mít peníze, tak si sníží svoji uhlíkovou stopu. Nevím, jestli jsem se zbláznil, nebo jestli se to opravdu děje, možná je to jenom sen, těžko říct, ale je to zajímavý, protože neznám žádnou jinou civilizaci v dějinách, která by ekonomický úpadek pokládala za něco úžasného, že to má jakoby v programu. Takže já pořád jsem fascinován, kdykoliv otevřu televizi. A jenom stručně bych chtěl říct, jak já jsem se k tomu tématu dostal. Já jsem vystudoval historii a začalo mě zajímat, proč vlastně v dějinách dochází k těm obdobím úpadku a stěhování národů a ze studia literatury mě vyšlo, že velice často se to shoduje s obdobím nějakých klimatických změn a většinou se to týká období, kdy se ochladí, takže většinou na severní polokouli to tak, že se nám ochladí klima, pro zemědělskou civilizaci ta civilizace byla, až do nedávna agrární, pro ní to znamená ekonomické problémy a následně se to promítá do nějakých nepokojů a pádu nějakých civilizací. A takhle to bylo i v dějinách starověkého Egypta, jako o tom píše profesor Barta, takhle to bylo v dobách Římské říše a dalších civilizací. A velice dobře to jakoby odpovídá. A to jsem si našel v 90. letech a byl jsem rád, že to nějak jako dává smysl. A pak jsem znova byl překvapen, já jsem pořád všem překvapen. Pak jsem byl překvapen, když jsem z televize začal slýchat, že vlastně to je jen opačně, že když se otepluje, tak je to špatně, a když se ochlazuje, tak je to dobře. Takže jsem zase nevěřil svým očím a pořád nevěřím svým očím. A stejně tak si připadám jako vyříkové vidění, když jedu vlakem a podívám se na jízdenku a tam prostě si přečtu, že pokud bych šel pěšky, že bych zachránil planetu, nebo si otevřu bankovní výpis a na konci je nějaké prohlášení nějakého markeťáka o tom, jak banka už nefinancuje žádné uhelné elektrárny a tím vlastně zachraňuje klima. A je to všude kolem nás a je to zase jako za toho minulého režimu, kde prostě všichni museli toho Marxe citovat, všichni museli dělat ty nástěnky a věšovat, všude byly ty hesla rudý a pořád zase v nějaký formě se nám to vrátilo vlastně. A my můžeme jenom doufat, že se to zase nějak spraví a že to jako vyhníje nějak a můžeme jenom doufat, že to všichni přežijeme nějak. Děkuji za pozornost. A já vám děkuji za vaše slova a pojedu dál podle abecedy. Největší odbornicí na svobodu slova tady z tohoto stolu je celkem jistě paní Natálie Vachatová. Natálko, jak se vám psalo tahle knížka? Tedy ne, že byste ji vysloveně psala, ale byste nám poskytla spoustu podkladů a spoustu cenných rad, protože za Společnost pro obranu svobody projevu jste byla jednou ze 2 osob, které velmi intenzivně nám s tím pomáhaly. Dobrý den, Markéto, dobrý den, Tomáši. Já se jmenuji Natálie Vachatová a nejsem tu jenom sama za sebe. Dneska jsem tu i za Společnost pro obranu svobody projevu a předně moc děkuju na pozvání ke křtu a k této knize Na prahu nové civilizace, protože si myslím, že nese skutečně příznačný název. My opravdu stojíme na prahu toho, jak svobodně se nám dál bude žít a jak se mi s vámi spolupracovalo výborně.
je málo lidí, kteří, a málo autorů, kteří dnes otevírají toto téma. Vy jste jedni z mála z těch, kteří měli tu odvahu tato dnes nepohodlná témata otevřít a za to patří můj velký dík. V té knize máme 2 linie. Za SOSP, za Společnost pro obranu svobody projevu, je to téma omezování svobody a cenzura. A za mě osobně je to téma politických neziskovek, kterým se už několik let věnuju, a jejich financování. Když začnu se svobodou slova, tak největším útokem na svobody a na demokracii je bezesporu cenzura. A ta se nemusí projevovat jenom tím, že jsou přijímány nějaké legislativní opatření nebo zákony, jako například EMFA, která se na nás řídí z Evropské unie, anebo DSA, který už máme přijatý a bude implementovaný, který operuje s takovými věcmi, jako je legální, ale škodlivý obsah. No a ten, kdo bude rozhodovat o tom, co je vlastně ten škodlivý obsah, k tomu se dostanu za chvilku, mě tedy řekli, že si mám připravit 2minutový projev. Tak je to pro mě výzva, ale Tomáš, myslím si, spoustu věcí už řekl, tak já to vezmu rychle. Cenzura umožňuje selektivní řízení informací. To znamená, nedostanou se k vám všechny. Dostanou se k vám jenom ty, které jsou schváleny. A je to mocný nástroj. V takovém režimu je jenom jeden názor považován za ten správný. Nad tím se vůbec nemá diskutovat a ten se hlavně nesmí zpochybňovat. No a my víme, že totalitní režimy často dělají takové věci, jako cenzurují opoziční nebo nepohodlné názory, umlčují nezávislá média, blokují přístup k zahraničním informacím a demonizují osoby, které režim kritizují. Já se teda obávám, že k tomu máme docela jako dost nakročeno. No a když se lidé bojí mluvit o některých tématech, protože hrozí riziko, že by mohli být dehonestováni, nastává autocenzura. A když nemůžete svobodně mluvit o tématech, jako je migrace, jako je nějaký válečný konflikt, jako je nějaká pandemie, tak je to možná dobře pro režim, ale je to špatně pro lidi, kteří v něm žijí. No a já jen, jako abych ilustrovala třeba míru svobody projevu u nás a naplnění toho bodu 4, demonizování osob, a i bodu 3, blokování přístupu k zahraničním informacím, tak my jsme minulý týden pořádali konferenci o svobodu projevu a ty se zúčastnil jeden politik a řekl tam takovou strašně jako šokující šílenou věc, že by lidé měli mít přístup ke všem informacím. A za to se ocitl na titulce Seznamu, jako ruský kolaborant. Já jenom podotknu, že lidi, kteří nemají přístup ke všem informacím, nedokážou najít, kde ta pravda ve skutečnosti leží. No a teď si dostáváme k druhé části a ta byla moje vlastní a to byly politické neziskovky. Tak podle zveřejněných dat přiteklo do Česka jenom z amerických grantů minimálně $292 milionů. A z toho minimálně $4,5 milionu šlo na boj s dezinformacemi. A to je jenom americká teda část věci. Máme tady evropské fondy, máme tady norské fondy, máme tady ostatně financování z českých rezortů. Takovou perličkou je, že v roce 2018 tehdejší ministryně financí Alena Schillerová se pokusila spočítat, kolik vlastně peněz plyne těm neziskovkám. No a ta její data habrovala s nálezem kontrolního úřadu asi o 3 miliardy, oni se nedopočítali. Ten systém je velmi nepřehledný, těch peněz je tam strašně moc. A nikdo, nevím jestli nikdo, paní Schillerová se možná pokusila o transparentnost, transparentnění, ale nějak se to ještě nepovedlo. No, když se vrátím zpátky k Americe, tak tam ty informace byly zveřejněny. A my dneska víme, že takové subjekty, jako například Bakala Foundation, Prague Security Studies Institute, Evropské hodnoty, Open Society Food a například Ústav nezávislé žurnalistiky, to zní, byly dotovány z amerických peněz. Aniž bychom to prostě věděli. Ale na Seznamu se také objevily takové agentury veřejného mínění, jako je Median, STEM, Focus, PPM Faktu. Já uvedu takovou perličku, my jako Společnost za obranu svobody projevu jsme se pokusili a udělali nakonec exkluzivní průzkum o svobodě projevu, o stavu svobody projevu v České republice.
My jsme ten průzkum zveřejnili a byla k němu velmi trnitá cesta. Jde o to, že Median nám ten průzkum odmítl udělat a stejně tak STEM. Ten se taky vyjádřil tak, že z ideologických důvodů to Společnosti pro obranu svobody projevu prostě neudělá. No a ten Median v dubnu 2023, o měsíc později, co my jsme ten průzkum zadali a vydal svůj vlastní průzkum o dezinformacích. Bez zveřejněné metodiky na rozdíl od nás a plných dat, ale ten byl šířen médií. Zajímavé je, že ty výsledky v podstatě jako se přibližovaly těm, které jsme měli my, ale my jsme byli nezávadní. No, nejde o to, že každý grant je špatně. Špatně je, když ty granty výhradně míří jenom na podporu progresivistických věcí. To už je špatně. To neodpovídá vůbec průřezu společnosti. A my o tom nevíme. A taky je špatně ta netransparentnost. Veřejnost má právo vědět, kolik, komu, za co a s jakým cílem a výsledkem bylo poskytnuto těm, kterým neziskovkám, kteří ve finále ovlivňují naše životy často mnohem víc než ti samotní politici. Kniha, kterou dnes křtíme, dělá důležitou věc, otevírá nepohodlné otázky, přináší data a apeluje, a pro mě je to velmi důležité, na zdravý rozum. A já přeju, aby se četla, aby otevírala debatu bez cenzury, nálepkování a aby nám připomínala, že spor opravdu se má vést argumenty, čísly, fakty a transparentností. A nikoli umlčováním, dehonestováním a nálepkováním. Tak gratuluju k vydání a přeju knize dlouhý a živý život. Natálie Vachatová. A posledním naším hostem, kterého určitě vůbec nemusím představovat, je pan profesor Jiří Weigl, ekonom, arabista, a já ho moc poprosím, aby ještě jednou k tomu řekl pár slov, protože on odvedl fantastickou práci tím, že on celou první 1/3 té knihy vlastně nějakým způsobem skoupil a oponoval a vyjádřil se k tomu. Já moc děkuji, paní Šichtařová. Vážení autoři, vážení přátelé, já bych chtěl na prvním místě uvést na pravou míru jednu věc. Já nejsem profesor, já bych nechtěl dopadnout jako kdysi doktor Kalvoda, který vystupoval jako doktora. Doktorem nebyl, tak by mě to někdo nevyčet. Nejsem profesorem. Ale za to jsem velmi rád, že jsem měl příležitost se aspoň nějakou radou nebo připomínkou přispět ke vzniku této mimořádné knihy. Jak už tady řekl pan Zítko na počátku, já shodou okolností působím v instituci, Institutu Václava Klause, který se dlouhodobě zabývá tématy, které jsou obsahem této knihy. Publikujeme k tomu každoročně řadu článků, řadu statí, sborníky a tak dále. Chtěl bych zmínit tu sebedestrukci západu 02, o kterých tady něco zaznělo. No a právě proto jsem velmi přivítal, že se autoři pustili takto fundamentálně a základně do tohoto tématu a vlastně připravili něco, co já bych nazval skoro encyklopedií. To je skutečně obrovské penzum informací, nejenom tedy z oblasti ideové, ale z oblasti faktografické, z oblasti multioborů, prostě všech, které spadají do této problematiky. A je to, myslím, pro každého člověka, který mu není lhostejný svět, ve kterém žije, kterému není lhostejná politika, tak je to pro něj vodítko, jak se v tom zorientovat, jak se v té kakofonii různých hlasů, které slyšíme ze sdělovacích prostředků, vlastně vyznat. Už tady také zaznělo, že všichni máme pocit,
že se prostě něco stalo, že ten Západ se pohnul někam, kde jsme to nečekali, kde jsme si to nemysleli. Po tom roce 89 všichni měli pocit, že ta cesta je jasná, tady je jasný vzor, bohatý, prosperující Západ, víme, kudy jít, žádné experimenty, ověřená cesta vzniká navíc přirozeným způsobem, takže optimismus 90. let měl své velké opodstatnění. Problém byl v tom, že ten Západ už v té době začínal být úplně někde jinde, než jsme si my mysleli. Lidé, kteří měli s tou svobodnou společností, s tržní ekonomikou, s parlamentní demokracií nějakou zkušenost, tak to byli většinou lidé ve starším věku, kteří se dívali zpátky na první republiku, měli tu svoji životní zkušenost z té předválečné doby. Západ v 90. letech na přelomu století a dále už byl ale někde jinde. A my jsme si ten totalitní komunismus s jeho centrálním plánováním a tak dále zvykli spojovat se Sovětským svazem, s Ruskem a dodnes vlastně se dá ve volbách operovat s tím, že volíme mezi východem a západem a podobné věci. A velká část veřejnosti, která se těmi věcmi hlouběji nezabývá, tak slyší na tyhle ty prvoplánové slogany. Ta věc je ale úplně jiná, je daleko složitější. Ten socialismus, komunismus a všechny ty další ismy, o kterých autoři tady velmi podrobně v té knize mluví, ten nevznikl v Rusku, nevznikl v Sovětském svazu, to je produkt západu, je to produkt západní civilizace a vlastně nikdy z toho západu nevymizel, jak bychom měli pocit. Ti ideologové toho socialismu, toho kolektivismu, ti velmi pozorně a kriticky sledovali tu zkušenost toho ruského socialistického utopického experimentu a poučili se z ní v tom, že odvrhli to brutální násilí, odvrhli revoluci, odvrhli tu proletářskou ten proletářský fundament, na kterém byl ten starý komunismus založen, ale to, co zůstalo na tom marxismu, na tom levicovém socialismu podstatné, to znamená ten Marxův výrok, že různí filozofové svět jenom různě vykládali, je potřeba ho změnit, čili změnit společnost, změnit člověka, rozbít kapitalismus, zničit kapitalismus a vytvořit ideální, utopický, nový ráj, ve kterém bude vytvořen i nový člověk, a s tím vším balastem, který vlastně do nás starších vtloukávali ve školách, tak tohle všechno vlastně z té ideologie nikdy nevymizelo. Ta ideologie ovšem působí velmi skrytě, velmi decentralizovaně a proto je velmi obtížné vůbec o ní nějak koncentrovaně hovořit. Ona vlastně do této chvíle ani neměla ustálený název a já bych chtěl tedy ocenit autory, že přišli s tím pojmem ESG nebo ESG, což je tedy jejich přínos, jejich inovace. My jsme dlouhá léta vedli spory, jak to vlastně nazývat. Někdo říká progresivismus, pokrokářství, neomarxismus, kulturní marxismus. Já nevím prostě, jaké další varianty toho byly, ale autoři jednoduše a krátce zvolili něco, co dneska v tom korporátním světě, myslím, velmi dobře charakterizuje ten souhrn těch všech součástí, které do téhle nové moderní ideologie spadají. Čili není to tedy nic nového,
nová forma, tak jak ten covid mutuje, tak tohle je další mutace toho starého socialismu, která je ověšena jinými argumenty, jinými nástroji a cílí na jiné skupiny než ten starý, ale v podstatě jde pořád o totéž, o změnu člověka, změnu společnosti. Ještě podstatná věc je ta, že na rozdíl od minulosti tato ideologie není ideologií utlačovaných a není to ideologie jakoby revoluční, ale velmi paradoxně se v ní potkali ten svět těch nadnárodních korporací a svět levicových aktivistů a vlastně vytvořili takový konglomerát, který je nesmírně mocný a je schopen formovat a ovládat veřejné mínění po celé, nejen na tom západě, ale na celém světě. Takže tahle kniha, myslím, je velmi přínosná v tom, že jde po všech aspektech téhle nové ideologie, po jejich kořenech, po jejich předchůdcích, po jejich projevech, nevyhýbá se kritice, ale i popisu toho obsahu těch jejich vlastních součástí. Takže je to velký počin a je to kniha, která obsahuje velmi čerstvá, relevantní data, čili pro každého, kdo potřebuje argumentovat, kdo se dostává do veřejných debat, je to, myslím, velmi potřebný nástroj. Tady zazněly věty o tom, že je to skutečně překvapivá ideologie, překvapivý vývoj, který, myslím, poprvé v historii vlastně lidem nabízí pouze regres. Nabízí pouze regres, čili svými důsledky je to ideologie antihumánní a protože se zdánlivě opírá o vědu, tak je to příklad, myslím, největšího zneužití vědy v lidských dějinách a současně tedy je to ideologie, která při všem a přitom hradí si na tu vědeckost, se současně nebrání ani kvazináboženským symbolům a velmi sofistikované imitaci náboženských dogmat a náboženské tradice, která kdysi v lidských dějinách uspěla. Takže je to ideologie velmi nebezpečná o to více, že je velmi skrytá, je nepřiznaná, ale prostupuje prakticky celým politickým mainstreamovým spektrem na současném západě a proto tedy působí ve všech sférách lidské společnosti. Tak ale jedna věc, myslím, je podstatná. Padlo tady zmínka o Trumpově vítězství. Já myslím, že to je první taková obruč, která na tom zle praskla a je to potvrzení toho, že lidé v klíčové zemi ve Spojených státech jsou nespokojeni s tímhle směřováním, s touhle masáží, která vlastně kolem nich probíhá a že svět se znovu dává do pohybu. A to, že u nás vyšla tato knížka, že se nás tady sešlo tolik, je, myslím, svědectvím toho, že ani u nás ta situace, doufejme, není beznadějná a já věřím, že to tyhle volby aspoň potvrdí. Děkuji za pozornost. Děkuji Jiřímu Weiglovi, který to tady vlastně všechno perfektně shrnul. Vážení přátelé, já jsem tady na počátku položila otázku, čím to, že se nám všem tak nějak zdá, že s naším světem je něco v nepořádku. Ta odpověď je vlastně překvapivě jednoduchá. Protože nová ideologie. Protože nástup nové totality.
Během 20. století byla naše civilizace sužována mnohými totalitami a mnohými ideologiemi různého typu. Vždycky ty ideologie proti sobě stavěly různé skupiny lidí. Zemědělce proti dělníkům, proti buržoazii. Nebo něco jako čistá rasa versus něco jako nečistá rasa. Těch ideologií byla celá řada. V zásadě je jedno, jestli to začalo bolševismem, pokračovalo to třeba německým národním socialismem nebo italským fašismem. Také jsme prožili, tedy ne my, ale svět bohužel prožil něco jako maoistickou Čínu. Jeden z nejzrůdnějších režimů byl režim Pol Pota. Ale těch režimů bylo daleko více a všechny měli něco shodného, něco podobného. Vždycky v pozadí stála nějaká zrůdná kolektivistická ideologie. Vždycky na počátku ten režim sliboval skvělé zítřky, sliboval rovnost mezi lidmi, sliboval utopickou budoucnost. Nikdy, ale nikdy ta ideologie neřekla, skončí to koncentráky, skončí to kulagy, nebo skončí to vyhazováním z práce v tom nejjemnějším případě. Vždycky na počátku byla slibovaná skvělá utopická budoucnost a rovnost mezi lidmi. Povšimněte si, co je slibováno dneska. Skvělá, utopická, zelená budoucnost bez fosilní energie, kde si všichni budeme rovni a kde nebude existovat něco jako sociální problémy. Bude tady sociální smír, bude tady čisté ovzduší. Je to utopie. Je to úplně stejná kolektivistická ideologie jako všechny předtím. A předznamenává pouze jediné. Nástup totality. Pokud ji dovolíme nastoupit. Padaly tady různé názvy. Mluvili jsme tady o covidu. Mluvili jsme tady o nesvobodě slova. Mluvili jsme tady například o klimatu. To jsou zdánlivě úplně nesouvisející věci. A mohla bych přidat další, které se v té knize také zmiňují. Jako například duhová společnost. Nebo, dosaďte si, co chcete, třeba imigrace, řízená imigrace. Nebo kritická rasová teorie. Cokoliv v poslední době vás napadne, co slyšíte v médiích, dosaďte si směle. Protože tohle všechno ve skutečnosti jsou jenom dílčí fragmenty. Není to ideologie sama o sobě, jsou to jenom její nástroje. Tak jako nástrojem komunistické ideologie, která u nás byla nejvíce známá, bylo rozeštvávání průmyslníků vůči zemědělcům a vůči dělníkům, rozeštvávání společnosti mezi sebou navzájem, tak dneska tahle ideologie mezi sebou rozeštvává lidi, kteří věří v problematičnost globálního oteplování a lidi, kteří nevěří v to, že by globální oteplování bylo zas až takovým problémem. Tahle ideologie rozeštvává mezi sebou lidi, kteří chtějí být duhoví, LGBT, a lidi, kteří nechtějí být duhoví. Ale jsou to všechno pouze a jenom nástroje. A když si tohle uvědomíte, tak se vám to všechno najednou spojí. Najednou pochopíte, že nelze napadat jeden z těch problémů izolovaně. Jsou to jenom různá chapadla jedné a téže hydry, kterou můžeme zničit jenom jako jeden jediný celek, pokud ji pojmenujeme. A tahle kniha nedělá nic jiného, než že pojmenovává tuhle hydru, pojmenovává tuhle ideologii, která ve skutečnosti chce nastolit novou totalitu. A to říkám s plnou odpovědností. V minulosti proti sobě byly poštvávány různé skupiny lidí pod záminkou skvělé budoucnosti. Dneska to tak úplně nevypadá. Ta dnešní doba je něčím trochu specifická a tahle ideologie má jednu zvláštní mutaci. Stojí totiž proti sobě na jedné straně běžní lidé a na druhé straně je to skupina největších korporací a států. Vznikl něco jako kartel ESG,
Tenhle kartel je složen ze zástupců státu, ať už v podobě politiků nebo jednotlivých státních úředníků, ale také ve spolupráci s těmi největšími korporacemi. To je pojmenování aktérů. A jaké jsou jejich motivace? Úplně jednoduché. Tak jako vždy v historii, to je jenom touha pomoci a touha po penězích. Touha po zisku, ale nekritická touha po zisku. Chtít zisk není vůbec nic špatného. To je naprosto legitimní. Ale v okamžiku, kdy chcete nečestnými prostředky ovládnout co největší masu lidí a přerozdělit jejich bohatství od těch malých k těm velkým, tak už to začíná být hodně nebezpečné. A ve skutečnosti téhle ideologii nejde o nic jiného, než jenom o přerozdělování. Kdy ti malí, ať už jsou to drobní lidé, živnostníci nebo malé firmy, platí jakési odpustky, jako třeba emisní povolenky, a ti největší korporace tyhle emisní povolenky v podobě peněz čerpají jako dotace. Ti malí nezvládají držet krok s touhle agendou. Nezvládají zaměstnávat tolik různých hygieniků, tolik různých úředníků, kteří vyplňují ESG tabulky. A proto postupně odpadávají. Proto končí svoje podnikání a proto ta nejchudší třída čím dál víc chudne. Naopak, ty největší korporace bobtnají, stejně jako bobtná stát. Stát se čím dál tím víc zadlužuje, požírá stále větší část národního hospodářství. Státní sektor nebo veřejný sektor pořád roste, společně s korporacemi, na úkor těch nejmenších. A tohle přerozdělování peněz a moci je vlastně tou hlavní motivací. Ona totalita není konečným cílem, je to jenom nástroj tohoto přerozdělení. A právě to se teď odehrává. A právě o tom je tahle kniha. A proč je tady tahle kniha? Protože pokud nechceme totalitu, tak musíme poznat našeho nepřítele. Poznej svého nepřítele je hlavní heslo toho, kdo chce bojovat. Nelze bojovat naslepo. A povšimněte si, jak svět se v poslední době čím dál víc štěpí. Amerika po vraždě Charlieho Kirka je hodně na nohou. Povšimněte si těch obrovských demonstrací v Británii. Francie v tuhle chvíli se potýká s obrovskými dluhy a hrozí, že by mohl přijít něco jako řecký scénář. Tohle všechno znamená, že svět, na který jsme byli zvyklí, se mění. Napadlo by ještě někoho před 10 lety, že dneska v průzkumech veřejného mínění v Německu první stranou bude AfD, a přesto tomu tak je. Já myslím, že jsme opravdu na hraně útesu. V roce 1989 padla berlínská zeď a pak přišlo domino. Režimy začaly padat jeden po druhém v celé střední a východní Evropě. Stačí málo. A tohle domino se může v Evropě spustit znovu. A teď se hraje jenom o to, na které straně toho domina my budeme. Ten režim u nás padne, ano nebo ne? Totalita se u nás uchytí, ano nebo ne? Kdo zůstane pod touhle totalitou? Západní Evropa je dost možná už ztracená. Ale co my? Podívejte se na Velkou Británii. Vždyť Británie je už dneska obrazně řečeno skoro islámský chalifát. Může se něco podobného stát i u nás? Odpověď zní ano, může, pokud to dovolíme. A proto je tu tahle kniha, abychom to nedovolili, abychom poznali našeho nepřítele. Spousta lidí se snaží být dobří, ale co to je dobří, stát na dobré straně? Mnoho z nich jsou ale zbabělci. Třeba by i rádi stáli na dobré straně, ale bojí se. Spousta lidí před rokem 89 říkala, já bojuju proti režimu tím, že se ho snažím rozložit zevnitř. Jsem členem KSČ a rozkládám KSČ zevnitř. Říkali to. Při studiu podkladů pro tuhle knihu jsem narazila taky na zvláštní fenomén. V historických pramenech se uvádí, ačkoliv dnes to není moc populární domněnka,
že dokonce i v období německého národního socialismu existoval stav, kdy mnozí lidé, třeba vojáci, nechtěli vykonávat ty nejhorší práce. Nechtěli například jít postřílet ženy s dětmi. Oproti tomu, co se dneska velmi často traduje, oni většinou tehdy měli možnost odmítnout, aniž by byli souzeni. Mohli například zůstat v základním táboře a uklízet latríny. Sice se stali terčem posměchu, to ano, ale současně většinou k těm největším zrůdnostem nebyli tím režimem nuceni. Neříkám, že tak bylo vždycky. Byly i horší režimy, kde jste prostě nemohli protestovat. Ale obvykle, pokud už to nejde úplně na krev, tak pořád existuje možnost odmítnout kolaboraci s tím režimem. Mnoho lidí se bojí zbytečně a většinou ta šedá zóna, kam až můžete zajít, je mnohem širší, než si dneska většina lidí myslí. Ano, i u nás řada lidí byla vyhozená z práce, to je pravda. Ale zároveň pořád je hodně velká ta zóna, kdy si můžete dovolit říct si svůj názor, anebo, pokud už neříkáte svůj názor, tak alespoň nepodporovat ESG, nepodporovat ten nastupující režim. A mimochodem, tohle je taky důvod, proč dělám to, co dělám. Proč jsem vidět třeba v médiích, proč píšu knihy, proč píšu články. Protože chci zastavit tenhle režim, protože tenhle režim hrozí nástupem nové totality. Víc než kdy jindy teď bude platit, že v nouzi poznáš přítele. Někteří lidé budou ochotni a budou odvážní postavit se za svoje blízké a budou odvážní, jako třeba pan profesor Beran během covidu, říci nahlas svůj názor. Jiní lidé odvážní nebudou. Děkuji vám za pozornost.